hrajeme druhý zápas na turnaji Atlantika proti Kalmaru. Co od zápasu čekáš? Tak očekávám, že ten zápas bude... Tak očekávám, že asi nebude úplně snadný, přece jenom ty teplotní podmínky jsou trošku jiné, než byly u nás, takže bude to určitě vyčerpávající, ale pokud podáme dobrý výkon, tak ho můžeme bez problémů zvládnout. Jak jsi viděl ten náš první zápas proti Aarhusu na turnaji? Tak viděl jsem ho určitě pozitivně, už jenom ten výsledek mluví za všechno, dali jsme dva góly. Ten, kdo ten zápas viděl, tak těch šancí jsme měli spoustu, takže ten výsledek 2-0 si myslím, že ani neodpovídá tomu průběhu zápasu. Jak zatím hodnotíš tréninkové podmínky v Portugalsku a jaká je nálada v týmu? Tak tréninkové podmínky hodnotím určitě pozitivně. Můžeme vidět, že tady máme skvělý zázemí, jak co se týče hotelu, ubytování, tak i toho tréninkového hřiště nemáme si se na co stěžovat. Nálada v týmu ta odpovídá tomu všemu, co tady kolem sebe máme, takže všechno super. Sluníčko nám svítí a nálada je úplně stejná.